Takže naposledy ze stanoviště vozu 15T. Ještě jeden detail tady zbyl a to je nový Apex, který máme, který se ovládá dobře, ale je jiný. Takže tady si můžeme listovat zastávky, posunovat se po zastávkách a přesunul jsem se na Ořechovku. Tak se zase posunu zpátky, nebo můžu rovnou na konečnou skočit, že jsem na Petřinách. Na Petřinách, tak dáme Petřiny. 18. Teď jsem ho zavařil trochu a než se vyžvaní. Cílová zastávka a teď tady to zlepšení, nemusím nikam složitě klikat. Žádný, do žádných podmenů lézt, rovnou si vyberu standardní koneční, co mi to nabídne na 18. Vozovna Pankrác, jasně, pak mi to nabídne asi Otakarova. Tak ne. A Petře vlastně nenabídne, protože tam je výluka, takže Petřiny. Houby, standardní koneční jsou ty dvě. Pak jsou koneční na trase, jasně. Koneční na trase, tam by mohla být ta Otakarova. Hračanská, to je kdybych jel na Špejchár, Otakarova. Vozovna Pankrác je normální. No a furt se to opakuje. Tam máme ještě vozovny, to je když se jede do vozovny, do který jedem, do Strašník, tam ne, tam bych jim to nedával, do Střešovic, do muzea. Konečné na trase vozovny, jasně, všechny konečné, to je když se zná třeba taky ne. Tak to je, já nevím, můžu si vybrat Kotlářka třeba, umí to víc písmen. Neumí, vždycky jenom jedno. Takže odkl. Královka, Kubánské náměstí a tak dále, sídliště Brando. Pak je tady to, co jsem se předběh, číslo cíle. To je, když se zná kód zastávky, třeba 0001, to je Albertov. Tak on si to vyžvaní. Linka 18 směr Alberto. Tak ne. Tak já mu tam vrátím vozovnu, on pak bude žvanit potom. Standardní konečný vozovna Pankrác. On to pak vyřkne najednou, takže tady pak ještě služební nápisy, to je taky dobrý. Rovnou tam zadám, co potřebuji, cvičná jízda, zkušební jízda, zvláštní jízda, manipulační jízda. A plus se mi k tomu změní i logo. Hele, co tam mám, cílová zastávka byl. Co to je? Vozovna Pankrác. Tady jsem tam dal. Pak je tady radiový ovládání hybek. Buď automatický režim, to je podle toho, jak se hlásí zastávky, anebo ručně. Doleva. Enter. Tak. Nebo doprava. Enter. A to, co jsem si vybral, tak pak svítí i tady jako šipka doprava. Abych to viděl přímo před sebou. Takže tam vrátím ten automat. Tak co tu máme dál? Žuláme na dispečera. Je to dobrý. Už je tady popsáno i co se kam volá. Když třeba nováčci tápou, tak tady to mají napsaný. Tíseň ohrožení života, to tam ani se nemusí psát. Dopravní všechno, co se týče dopravy. Tady je to napsaný závady na trati, nehody, pracovní úrazy. Vlakový závady vlaku, no a provozní všechno ostatní, přestávky, dodržování jízdních řádů, a jim obracení na trati a tak dále. Pak je tady meníčko, co máme v menu, nastavení linek, to jsou ty stupní data, hlásič RCA, to je příposlech sem do kabiny, RCA příposlech sem do kabiny,
denní noční hlášení je, jak to mluví do salonu, nevím proč tam byla noc. Mikrofon je tady, když jim chci mluvit něco. Ústy, příposlech je tady, jak já slyším. Třeba relace tady ve voze. Co tam máme dál? Přestávka, když pak je velký provoz a nevychází z ní doby a pobyt je na konečných, tak protože po 4 hodinách musí být přestávka, tak dám přestávka, ono se jim to na dispečinku ukáže a oni je pak někam odstaví. Síťový režim to je, když já nevím, někde strhnou třeba trolej a jezdí se odklonem, tak mi to samo dává na výběr, kudy pojedu, já si jenom vyberu, klepnu, ono to hlásí, plus na čele se objeví výluková šipka, což je dobrý, takže to ty lidi aspoň vidí, když oni to stejně nečtou. Odjezd z konečné za jedno... A protože už mě to zase vyhání, tak já se s váma rozloučím, tak snad se vám moje představení vozu 15T, respektive z větší části jeho kabiny, snad se vám to líbilo, tak ahoj.